Takže tamhle ze zhora přímo k Pražskému hradu z kopce přijíždí kolona s prezidentem Milošem Zemanem, nově zvoleným prezidentem České republiky, a kolona přímo příjezd prezidenta České republiky Miloše Zemana. A Miloš Zeman, prezident České republiky, za doprovodu hradní a policejní stráže. Miloš Zeman, prezident České republiky. A tady je Miloš Zeman. Tamhle jede Miloš Zeman. Tak už můžu už po... Já jdu takhle tam, víš? No a teď se otevře gigantická brána. Kde seš? A už se otvírá gigantická brána. Miloš Zeman, prezident České republiky. Já musím vědět, co jsi tu chápeš. Můžu aspoň na druhou stranu, mi říkali, ty ne. Ale oni mají vyšší práva než pojem, to není televize. Není televize, má kameru. Nemůže to potom někdo třeba vysílá, že zde vyhodňujete nějaký konkrétní média. Jako tam může být